Dneska jsme odcestovali do Turecka, do tureckého Beleku, kde jsme opět na stejném hotelu Kaja Palaco, ve kterém se cítíme velmi dobře a jsme tady, myslím si, že už po páté a osobně po třetí, takže jsme rádi za to, že můžeme využít takového komfortu, můžeme využít toho, že de facto jsou pro nás připravena travnatá hřiště, na které nemusíme dojíždět a můžeme se v klidu připravovat. Odcestovali jsme s pěti novými hráči, respektive se čtyřmi, kteří se k nám připojili. Včerejší utkání z Líšní nám ukázalo, že v těch hráčích je perspektiva a že bude otázkou času, kdy je budeme moct zapracovat do našeho kádru a kdy nám pomůžou v lize. Samozřejmě teďka je to příliš čerstvé na to, aby jsme řekli, jestli naskočí třeba hned do těch prvních utkání nebo se ta jejich přítomnost na hřišti vykrystalizuje až v pozdějším období, tak to nám třeba napoví tady ten víceméně herní kemp, který máme k dispozici. Jsme rádi za to, že víceméně s náma mohli odcestovat mladší hráči, ať už je to Martin Cedidla, Kuba Kolář, Honza Helebrant, v neposlední řadě Lukáš Hrdlička, kteří jsou velkým příslibem klubu do budoucna a je to výraz velmi dobré práce naší mládeže a sportovního centra na Vršavě a samozřejmě i pro ně určitá vizitka s tím, že ty dveře do toho A týmu mají hráči, kteří mají prostě kvalitu otevřené a my s těmito hráči rádi pracujeme a rádi zapracováváme odchovance klubu, kteří potom vyběhnou na ligový trávník. Ta cesta samozřejmě je dlouhá, protože oni nejdříve se dostanou do širšího kádru, potom občas se podívají na lavečku, potom už jak třeba Kuba Kolář, Martin Cedidla nebo i Lukáš Hrdlička v poháru naskakují prakticky do těch soutěžních utkání a de facto ta výkonnost toho ligového hráče se u nich teprve profiluje. Nicméně za každého takového hráče jsme rádi a jsme rádi, že je tady. Co se týče našeho programu, tak de facto po celý týden jsou v plánu tréninky, které jsou jak dopoledne, tak odpoledne. Máme to doplněno o dvě utkání se zajímavými soupeři, protože každá zahraniční konfrontace je pro nás přínosná. První utkání hrajeme se Spartakem Jurmala a druhé utkání potom v sobotu s Bate Borisov, takže to nás určitě prověří hodně a od těch utkání očekáváme taky to, že ten soupeř bude mít svoji kvalitu a ukáže nám třeba ještě slabá místa, která v té hře máme a budeme se moct od čeho odrazit potom v té následující práci před generálkou a potom před prvním utkáním v Karviné.